Já vás zdravím u dalšího dílu. Já zdravím u dalšího dílu ze Stalkera. Minule jsme to teda vykosili pár banditů. Všude jsou banditi, hej. A teďka, tady měla být nějaká si válka. Co zabít? Jenom je to do animace. Pěkný. Ale budu s hnusnou pistolkou. A věděl, že já jsem měl vyzabít tam ty týpky, jej. Takový diváků uznání. Tady máme pomoc, které jsou válci. Opa! Sakra, hej, a je to. Mám si další sejbík. Já jim třeba, nevím, tak. Já beru prostě všechno, já se s tím nepipám. Тебе конец! Эй, тут нашего убили! Čekejte. The pigs got me cornered in the yard! Help me out, brothers! O, deštíček. Aha, to je na 10 nábojů. Нет, Ty kokos. I'm right here! Help me! Viděli jste, jak otevíral tu pusu? To je všechno. Aby ho... O, koukejte, jaký má akáčko. Nyní ale nějaký ještě týpek nahoře. A už něco se stalo. A něco se nestalo. Halo. Přestaň na mě mířit. Přestaň na mě mířit. Přestaň na mě mířit. A je to. A náhlá smrt. Тебе конец! Přestal, ať na mě nemíří, to je jeho chyba, já za to nemůžu, hej. O, Glock, nebo, no to není Glock, nebo co to je? Nevím, jaká blbost. Papa. Tak. Papa. Получай! Ty boku. O. No. Konec teda. Jsme na. On se sakra uložil až teď. Oh yeah, he. No já nevím, jestli vezmu tady to. Na to další zásobník, větší dost. Protože to to je také lepší. Zajímavý.
Ty kokos! Já se na to vyprdnu. Počkejte, musím se napít. Tak, a můžu jít zpátky do boje. Opa. Hej, pane, aha, já nemám žádné náboje. Proto jsem umíral. Ach jo, jsem byl úplně... Opa. The pigs got me cornered in the yard. Help me out, brothers! Jo, jdeme. Aha, to je můj. Ty vole. Že se tady neumírá. Co jsem to říkal? Střelí na mě. Teď si to uložím, až tam přijdu, protože mě nebaví tam chodit. Tak, tady si to uložím. Zajímavé, proč jsem mi tady neudělal save. Gamer. 3. Got me cornered in the yard. Help me out, brothers! Teďka po mně bys to střelil. Ne? Nestřelej. Stalkers! I'm right here! Tu, Help me! jak přeskakuje hlas. Stalker, help me! Oh, help me! Ach jo. Zajímavý deštíček. Počkat. Jaké návody. Návody jak si utří. Prdem. Halo? Trvěny, blbé je na Stalkerovi to. Zase Jokyho kritika, že ano. Bez té nejde hra. Je tady třeba když něco neuděláte, nebo prostě ty postavy se někdy sekají. Třeba jako tady právě vidíte, někde je střílet, lepší střílet od boku, že se prostě neaktivuje, že tomu přijdete a F-ko, toto a nic se neděje, hej. A pokud si mě nepromluvíte nebo něco takého, tak prostě se mi neaktivuje ta mise, jo. Tak jiná možnost není. Boom. Vidíte? A už se mi to aktivovalo. Ale musel jsem to udělat prostě, hej. Sorry. Kdybych to neudělal, tak bych jsem tady zůstal a jako nepohnul bych se dál. Prostě Stalker, no. Ještě jsem tady, ještě jsem to postavil, jo. Tak. Гвардия, я ясно. Пока чисто. Двигаюсь вперед. Jako, ti vojáci mají také lékárničky, že mají modré a to jsou nejlepší. Teď se mi najednou to vymazlo a to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí.
A tak když ho zabijete, tak oni zázračně zjistí, že jsem zabil někoho z nich, no tak a ta mise se jakby vymazala kvůli toho, že jsem ho zabil. Stalkers! I'm right here! Help me! Jak mluví ty voko, hej. No, help me. Super. Se nejdřív musím zabít tyhle vojáčky. Pane! Ej, co se s nima děje, vždyť oni se sekají. Hej, co to je? Ty už... Hej, tak přijde vám tohle normální. A teď jestli chcípnu, tak se pěkně naštvu. Hop, hop, hop. Toto. Jsme vzali všechny lékárničky. A jednou. Prostě zázrak, že ano. Ne, to ne. Tak. Teď by to mělo ho zaktivovat. Radiace. Počkat, ale ještě asi vezmu tady toto akáčko. Protože tam to je prostě na prd. Aha. Thank you, friend. You saved my life. I was too close. Dosráp. The grunts always carry their missions through. I've got to get out of here before the task force arrives. Come on. I'll show you the way. Come on. Víte, jaká má podrážku. A teďka asi bude končit video, protože když vlastně projdu a tady bude taková hnusná část, tak si mi vypnu nahrávání, takže... Can wait for the raid to finish. Zeri told me what you're looking for. Že? Underground around here somewhere, but Hej, I ale don't know jak exactly otvírat tu where. pusu, hej. Tak. Tak jo. Jdeme. Tak jo. A co tím? Chuj.